vím, že změna je děsivá, ale může být i vzrušující. Jestli jsem se v něčem poučil ze setkání s princeznou na billboardu, tak to, že někdy musíš udělat krok do neznáma. Vstříc novému životu. Už brzyčko se budeme cítit jako doma, uvidíš. Čeká nás nové dobrodružství. Jo, to není dobrodružství, to je skládka. Skládiště plné dobrodružství. Nancy, Edwarde! Roberte! Blahopřej! Říká se tomu dům před rekonstrukcí. Vaši poddaní musí ještě vykopat příkop, přidat strážní věž a balkon, z nějž budete moci pít. Už to vidím i já. Jasně. Malvína, Monroeová, tenhle dům bych vám prodala já, ale prodávám dražší baráky. V Andalazii je nejtěžší najít své šťastně až na věky. Tady je to dočista jiné. Není-li ti tento svět po chuti, musíš jej změnit. Já chci. Já chci. Everčátský kuchadla. Je, jak to, že mluvím? Já chci. Přála jsem si pohádkový život a ono se to zvrtlo. A nebo povedlo. Až hodiny odbijí půlnoc, nic nebude jako dřív. Macecho! Žizel, co jsi to jen natropila? To bylo zlý. Nejzlejší.